Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je předseda dělnické strany sociální spravedlnosti Tomáš Vandas. Tomáši, vítej teď v únoru na vlnách Svobodného rádia a přeju ti, ať se ti náš pořad líbí. Hezký večer, Vladimíre, a zdravím všechny posluchače Svobodného rádia a já si myslím, že určitě se mi to bude líbit a hlavně, aby se to líbilo posluchačům. Tak začneme asi tím, co nás asi pravděpodobně čeká. Dneska večer zase zasedá vláda a už se tady dopředu zase, já řeknu, straší nebo oznamuje, že ten lockdown nebo to uzamčení česky, tak že se nám má přitvrdit, protože se prý blížíme katastrofě. Ty počty těch nakažených se nesnižují, tvrdí, že lidé jsou nezodpovědní, takže jsem také četl o tom, že nás chtějí totálně zavřít doma. Nebudeme smět jezdit z baráku dál než asi 15-20 kilometrů. Musíme nosit respirátory anebo dvě roušky. Od března už jenom respirátory. No a samozřejmě ty respirátory se nedají teďka v současné době sehnat. Já jsem to scháněl a nesehnal. Takže co na to všechno říkáš? Tak Vladimíre, na úvod, samozřejmě, že to vypadá, že vláda by nás chtěla zavřít, mít doma. A já se přiznám, že já už bych nejradši zavřel celou tu vládu a všechny ty takzvané odborníky, kteří vymýšlejí další a další nesmysly. A skutečně ta situace je dramatická, ale hlavně tím, že oni nás neustále straší. Když si člověk ráno zapne televizi, zapne si rádio, tak neslyší nic jiného, než že jsme před katastrofou, že nás čeká neustále další a další omezení, že lidé jsou nezodpovědní. Hamáček mluví o vojenských kamionech, které budou převážet rakve, mrazáky na mrtvoly a podobně. No to je neskutečný psychický teror, který se tady odehrává. A skutečně se ukazuje, že ti, co to vymýšlí, neustále ta takzvaná nová opatření, tak vlastně vůbec neví, jak postupovat. Já když se podívám o rok zpět, kdy ta situace začala a v tom březnu jsme se tím začali potýkat a lidé skutečně byli zodpovědní a já bych řekl, že jsou i dneska, ale už jsou otrávení po tom roce. Já se tomu nedivím. A když se podívám na ta čísla, že jsme tady třeba v loňském roce uzavřeli restaurace, omezili živnostníky kvůli třeba 50 nebo 100 nakaženým denně a vidím to dneska, tak si říkám, že opravdu my jsme tady de facto zbytečně likvidovali živnostníky, lidé vlastně jsou na pokraji chudnutí, na sociálních problémech, prostě ta situace je v tomto ohledu dramatická. A já nevím, jaká jiná další opatření by chtěli zavést, jak si správně řekl, ano, vymýšlí to, že by nás omezili, že bychom se měli pohybovat v horizontu 15 kilometrů. Tak proč ne 20? Proč ne 25? Jaký je rozdíl mezi těch 15 a 20? Jako skutečně to jsou už nesmysly. Rok tady máme zavřené školy. Děti se učí doma, no učí, já bych to řekl v uvozovkách, učí. Samozřejmě vyrůstá nám tady nevzdělaná generace dětí a to se samozřejmě v budoucnu projeví. Já nevím, pokud si někdo myslí, že cestou je to, že budou lidé doma, že budou pobírat plat, že se tady tisknou jakési papírky, které nejsou nějak kryté a zadlužuje se tady ekonomika, nafukuje se ta bublina, která jednou zákonitě musí prasknout. No tak to je prostě něco neskutečného. Já se podívám do jiných zemí. V Polsku se v pohodě v Zakopanem lyžovalo, lidé venku, spokojení, v Holandsku všude se rozvolňuje, v Německu se dokonce otevírají školy a my tady jsme jak, já nevím, v Jiříkově vidění, protože skutečně každou chvíli se něco mění. Před rokem pan Primula vlastně říkal a nabádal lidi, aby nosili roušky, aby nenosili respirátory, že to není účinné. On se rokem sešel a je to úplně jinak. Dneska zase vláda tvrdí,
že vlastně máme nosit respirátory. Pan Hamáček rovnou říká, kupujte si respirátory, měňte si je, protože jinak budete smrdět a je to cesta na jipku a do krematoria. No, samozřejmě se snaží z toho dělat biznis celou tu dobu a snaží se z kapes lidí vysát další a další peníze, kde na to ty lidé mají brát, aby si denně měnili 3-4 respirátory celá rodina. No to je prostě nesmysl. A pak nám tady vládnou lidé, kteří nám neustále říkají, musíte sedět doma, musíte se omezit, nikam nechoďte. A pak šupinky, hupinky, hezký večer na fotbálek, pan Primula. To nejde o to, že tam byl legálně na tom fotbale. Já to beru, to bylo povolená akce pro sponzory, VIP a tak dále. Ale zrovna člověk, který říká o nutnosti sedět doma, tak tento člověk vlastně večer jde na fotbal a ještě se diví a novinářům říká, to mám sedět doma? No, vždyť já jsem nikde nebyl na dovolené. Pane Primulo, my také nikam nechodíme, nikam nejezdíme, protože jste nám to všechno zakázali, omezili jste nás život a chcete nám v tom a v tom pokračovat. No, takže já jsem z toho naprosto konsternován, co se tady děje. A opravdu to už nemá obdoby a jsem zvědav, teda skutečně s čím vláda zase dneska večer přijde a budou nám znovu a znovu opakovat, vydržte to ještě pár týdnů, 3 týdny, no prostě lidé už toho mají plné zuby. Stejně tak já toho mám plné zuby, mnozí další, které znám a opravdu myslím si, že respektujeme nařízení, že si dodržujeme hygienu, dodržujeme rozestupy, ale nikdo nemůže chtít a nikdo po mně nemůže chtít, abych byl doma zavřený, seděl tam jako ovce, nikam nechodil a prostě byl v nějakém si domácím vězení. To já prostě odmítám a to respektovat nikdy nebudu. Tak ono, jestli to taky nebylo tím, že oni měli předtím nakoupeného hafo těch roušek, tak se toho potřebovali zbavit. Ano. A lidi jim udělali čáru přes rozpočet, protože to masivně začali šít. Přesně tak. A takže dneska mají zase nakoupeno hafo respirátorů, lidi to nekupujou, no tak se to nakáže. Tak se to nařídí. Ale až půjde další, tak budou zase nařizovat, že je to nebezpečné, tak budou 3 roušky na sobě, no. Pak bude potřeba plastový štít, pak bude potřeba helma, pak skafandr a pořád, aby z lidí prostě tahali peníze. Přesně tak, já jenom jsem teďka scháněl ten, nebo se zajímal o ten respirátor a vláda říkala, že to není tak drahé, že stojí 5 korun a já jsem ho na internetu hledal a našel jsem tam za 15,50, nejlacinější asi za 13 korun a teďka si vím, že ten respirátor je na jedno použití, ano. Tak lidi, kteří chodí každý den do práce, no tak by je to vyšlo, je to spočítané, jsem to tam četl asi na 4 000 za měsíc. No ty lidi, co? Kteří jsou bez práce. To jsou prostě to jsou nesmyslné částky. No, právě. To si ta rodina nemůže dovolit v dnešní situaci. To je prostě neskutečné. Já, ano, to si můžou dovolit vládní úředníci, ministři, prostě ty si můžou v klidu chodit ven, ty si můžou měnit respirátor třeba každou hodinu, ale prostě normální člověk, který má normální průměrný plat za této dnešní situace, když je ještě mnoho odvětví omezeno a opravdu jsou ti lidé v tíživých situacích finančních, no tak dávat ještě navíc z toho rodinného rozpočtu další třeba 2,5, 3, 4 tisíce korun za respirátory, no to ti lidé stejně nebudou dodržovat. A opravdu, jako jsem někde četl názor, že se to stane jakýmsi kloboukem, ten respirátor, že to lidé budou nasazovat a sundavat, nasazovat, sundavat, no tak já tak určitě vidím také a myslím si, že to skutečně tak to dopadne. Já si to myslím taky. A navíc jsem četl dneska, že policajti budou kontrolovat a hodně vysoko pokutovat. Ty pokuty jsou stanoveny na šílený peníze, to je do milionů. Lidi, kteří nebudou mít správné respirátory. Takže já půjdu nakoupit a budou tam stát policajti a budou každýho kupovat říkat, tak tenhle ten je správný, tenhle ten není správný, 10 tisíc pokuty. Tenhle ten není správný, 20 tisíc. No kde to do prčice jsme? Ano, skutečně ta situace je čím dál tím víc vyhrocenější a cítíme to asi všichni kolem sebe, ale na to nejsou viníci lidé. Já si myslím, že každý z nás k tomu přistupoval vždycky zodpovědně, aspoň co já znám kolem sebe.
své přátelé a známé od toho loňského roku. Vždycky jsme se snažili prostě nějakým způsobem tedy to dodržovat, to, co vlastně vzešlo z jejich hlav. Ale teď, když vidíme, že vlastně jedno nařízení popírá prakticky druhé, že se to mění ob týden, ob 48 hodin, prostě je všechno jinak, no tak ti lidé logicky ztrácejí chuť prostě se na tom podílet, chrání sebe v rámci možností, ano, nosí někdo roušku, myje si ruce, logicky, ano, ale určitě, já říkám sám za sebe, nikoho nenabádám, ale já určitě se nenechám zavřít doma a prostě jet pouze ve svém okolí 10-15 kilometrů a nezajet si na chalupu a neudělat si víkend. Prostě já se považuji pořád za svobodného člověka, já nejsem ovce, aby mě někdo proti mé vůli zavíral, vymýšlel si další a další nesmysly a vlastně už rok tady devastoval společnost a to se projevuje ve všech sférách. Tomáši, vysvětli mi ještě, nebo respektive to nejde vysvětlit, ale spíš tvůj názor na jednu věc. Tady máme v podstatě první uzamčení, bylo 4. října. Potom se to neustále pětkrát se to prodlužovalo. Na Vánoce to povolili, aby si lidi mohli aspoň nakoupit ty dárky. Ano. Pak to zase zavřeli. Takže ty lidi opravdu zpravda jezdili na ty hory, nechali se tahat místo vlekem, že ty zakázali, tak se nechali tahat roulbama nebo skútrlma. To je, já si to nepovažuji za nic špatného, protože na tom větru se to nechytne. Ne, ale máme tady od 4. října lockdown. A přitom nám neustále se zvyšují počty pozitivně testovaných a nemocných. Jak je to možné? To ten lockdown, to omezení, zavření obchodů a tohle to nefunguje? Tak je asi něco špatně, co myslíš? No, já si myslím, že je vůbec špatně celý ten systém. Já jsem se třeba zajímal o situaci v těch okolních státech a v mnoha státech prostě posílají na testování pouze lidi, kteří mají nějaké příznaky. U nás vlastně to došlo do té situace, že lidem je vtloukáno do hlav, choďte se testovat, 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 vždyť víš, jak byly ty situace, kdy lidé stáli v mnoha hodinových frontách, no, jenom abych se nechali otestovat. A kolik z těch lidí, kolik jim něco bylo, jaké měli příznaky? Já si myslím, že drtivá většina vůbec nic netušila, že třeba i když jim něco zjistili a měli pozitivní test, že vlastně nějaký takový test nebo něco, že v sobě mají. Takže já si myslím, že prostě tady nám neustále chrlí čísla, kolik tisíc, ale kolik těch lidí je samozřejmě bezpříznakových, to je pro mě druhá věc. Pak donedávna byl problém, a to si myslím, že se teď snaží vláda narychlo řešit, že teď se změnila úhradová vyhláška, ale donedávna se vlastně platily nemocnicím příplatky za covidové pacienty. A veliký. Veliký. Beru ty pacienty, kteří jsou na jipce, kteří jsou opravdu ve vážném stavu. Samozřejmě, ano, tam brali, tuším, až 65 tisíc korun na lůžko denně za takového pacienta navíc. Ano. A standardní lůžko bylo 15 tisíc korun navíc za toho jednoho covidového pacienta. Tak si to vem, že třeba měli 10 pacientů a denně jim to dělalo prostě 150 tisíc navíc té nemocnici. No tak oni neměli důvod se takového pacienta zbavovat a posílat ho domů, když se to vlastně stalo předmětem biznesu a nemocnice si takovýmto způsobem mohla přivydělávat na další a další třeba věci. Takže teď se to na poslední chvíli snaží řešit, teď to změnili, snížili a já jsem přesvědčen, že i to se pozitivně projeví nakonec, že mnoho těch lidí, kteří byli do té doby v nemocnici, tak mohli už být dávno doma. Tak já jsem četl, že za týden bylo lůžko na toj jipce s covidem hrazeno úhradovou vyhláškou o 416 tisíc korun víc než normální. Ano. Potom ano. Od nového roku to bylo sníženo o 130 tisíc korun za ten týden. Nicméně, to znamená 416, takže to je nějakých
480 tisíc korun za týden za covidové lýžko místo těch 380 tisíc. I tak jsou to ohromné peníze. To jsou obrovské peníze. Přesně tak. To jsou obrovské peníze, takže samozřejmě skutečně ty nemocnice neměly důvod se těch pacientů zbavovat. Víš, jak to bývá při jiných nemocech, nebo po operační stavy, po nějakých lehčích zákrocích. Pravidla do 3 dnů se snaží nemocnice toho pacienta zbavit, ne-li druhý den, prostě protože samozřejmě se jim to nevyplácí a stojí to peníze. A tady naopak vlastně došlo k situaci, že inkasovali obrovské peníze vlastně za ty covidové pacienty. Takže já si myslím, že to je taky jeden z těch problémů, který nám tady neustále přetrvává. Je, máš naprostou pravdu, Tomáš, já jsem zase četl takovou obhajobu, ale oni, ta úhradová vyhláška, platí na toho covidového pacienta ty peníze jenom 20 dnů. To znamená, že ty si říkal a měl si naprostou pravdu, po jakékoliv operaci se snažili nemocnice z tého lůžka je vypakovat co nejvíc. Dokonce 3. den po porodu už byly ženy propouštěny, aby nezabírali místo. Ale ty covidáky tam mají 20 dnů, dokud to mají ty peníze, no a za 20 dnů už to přestává platit, jsou vyřazovaní se evidence, no tak je teda vyšoupnou. To je prostě biznis. A pak si vem třeba, Vladimíre, že vláda ti tady vymyslí a vem si, s jakou pompou prezentovali toho psa. Ano. Pes má kolik stupňů, já nevím co všechno. Pak došlo k situaci, že vlastně ukazatele ukazovali na stupeň číslo 4, ale stejně nařízení byla vyhlášena na bod číslo 5, tedy přísnější. No tak k čemu je taková vlastně taková statistika, k čemu je takový bodový systém, a myslím si, že dneska už se vlastně vůbec zase na druhou stranu o tom psu nemluví. Dneska vlastně už se tím prakticky nikdo neřídí. Chcípnul. Takže to je vlastně úplně něco zbytečného. A já opravdu, když vidím ty vládnoucí politiky a zejména pana Hamáčka, tak já mám pocit, že ten už propadl nějaké diagnóze, nevím, jak to nazvat. Protože skutečně on každý den vypouští prostě nějaké strašidelné věci, katastrofické scénáře. Podle mě to je šíření poplašných zpráv, to, co on prezentuje. A skutečně už se těším, až takový lidé, jako je třeba konkrétně červený svetr Hamáček, zmizí někde v propadlišti dějin. Já si myslím, že si ho spravedlnost tak ještě najde, a nehledě na to, že prostě opravdu si oni z toho udělali covidový biznis, protože samozřejmě ono jim velice vyhovuje, že je nouzový stav. To se nemusí dělat výběrová řízení na různé zakázky, to se to hezky přidělí zase dalším kamarádičkům, přátelům, prostě procentička hezky z biznise natékají na osobní konta, no tak to je dobré. To jim to vyhovuje, proč by se toho zbavovali? Proto tady neustále mluví o tom strachu a jak musíme být doma, jak to musíme vydržet. No, samozřejmě s takovými gaunery to prostě vydržet nelze. A navíc všimnul jsi si taky, Tomáši, že když má se prodlužovat ten nouzový stav, tak náhle zrůstá počet nemocných a počet kritickém stavu. A potom, přesně, když se to prodlouží na měsíc, když to dřívalo na měsíc, tak to spadlo. To říkáš velice dobře, protože to vzrůstá jakoby ten počet nakažených a současně vlastně stoupá ta hysterie těch vládnoucích politiků, kdy oni do toho mikrofonu a do těch kamer prostě chrlí ty katastrofické scénáře, no, že když nebude prodloužen nouzový stav, tak se zhroutí zdravotnictví, tak tady budou mrtvoly někde ležet na chodnících, prostě rakve nebudou stíhat vyrábět. No prostě já skutečně úplně si říkám, v jaké zemi to žijeme, že toto dokáže říct volený politik, odpovědný politik, který by měl naopak prostě lidi nabádat, vést je klidně, nebojte se zvládnout, tak oni prostě, jakmile má končit ten nouzový stav, tak tu intenzitu toho strašení, toho psychického teroru prostě naopak zvyšují. A to jsme si mohli všimnout, když právě se naposledy jednalo o tom nouzovém stavu, kdy vlastně opozice tento nouzový stav nepodbořila a vláda nezískala podporu. No tak co se dělo?
okamžitě vlastně nastartovali hejtmani, vláda se dohodla s hejtmany a podle mého názoru došlo k protiústavnímu ano. vyhlášení nouzového stavu, protože de facto byla vyřazena poslanecká sněmovna jako kontrolní orgán vlády. A prostě, co pak my tady máme nějakou vládu asociace hejtmanů? Přesně co tak. Prostě hejtmani se ukázali, že jsou naprosto zbyteční v této zemi, protože když měli převzít jakoukoliv odpovědnost a o něčem rozhodovat, tak okamžitě hromadně tedy prohlásili a požádali alibisticky vládu, aby ten nouzový stav vyhlásil. No tak co, potřebujeme takové hejtmany? Potřebujeme prostě takové lidi? Já jsem přesvědčen, že zcela určitě ne. A přesně se ukázalo, abych tedy nemluvil pouze o vládě, ale ukázal i na tu takzvanou demokratickou opozici. Přesně se ukázalo, co to je zač. Protože vem si, že na jedné straně oni tedy neprodloužili nouzový stav, narychlo se začalo jednat o pandemickém zákoně, který byl prezentován jako vítězství opozice a že tedy vláda přistoupila na ty opoziční podmínky a jak to bude skvěle řízeno. A pak vyplynulo a dostalo se na povrch, že vlastně ten pandemický zákon je pouze překlopený nouzový stav, že tam jsou sankce pro podnikatele, živnostníky a fyzické osoby do milionů korun. Ano, za to, ano. Když něco porušíte, takže vlastně je to ještě horší, než to bylo v tom nouzovém stavu. No tak a to je považováno za vítězství opozice? No tak to si přesně můžeme ukázat, jak by to vypadalo, kdyby se k moci dostali právě pánové Bartoš, Fiala, Rakušan, Pekarová, Adamová a další. Ano, máš pravdu, no prostě, protože ono to s tím nouzovým... Jako, pokud si někdo myslí, to je cesta do pekel. Jako to je cesta do pekel. S takovými naprosto, určitě. Naprosto, takže skutečně ano. Takzvaná demokratická opozice, to je skorumpovaná banda, která se v plné nahotě odhalila teď, když se jednalo právě o tom pandemickém zákoně. A oni, když se sněmovna, to je na tom největší paradox, dohadovala, jestli prodlouží nebo neprodlouží nouzový stav, tak celá tato demožumpová opozice řvala, že to je špatné, ale potom se shodli na tom, že ano, že to teda ta demožumpa podpoří, ale musí to podpořit celá opozice, to znamená včetně SPD, které už od samého začátku nouzového stavu, od toho října, pětkrát odhlasovala proti prodloužení nouzového stavu, protože to nepovažuje za řešení. Ano. A co udělala ta demožumpová opozice? No hodili do toho SPD do toho hodilo vidle, no tak to taky nemůžeme podpořit. Proč to neprohlasovali v tom parlamentu bez SPD? Teď SPD má 19 poslanců, teď si to mohli prohlasovat. Ne. Přes Vladimíre, to byla jednoznačně záminka. No jistě. To byla jednoznačně záminka, protože logicky každý člověk, normálně uvažující, musel přece pochopit, že SPD nikdy nebude hlasovat pro prodloužení nouzového stavu. Takže když už hlasovali odmítavě už v předchozích hlasování, ano. Tak logicky teď to nebudou podporovat. Takže oni se pouze vymluvili. Přesně na SPD. Tak. Oni se pouze vymluvili, že to teda, když to není celá opozice, no tak my teda do toho taky nepůjdeme. Takže samozřejmě měli tady pouze a pouze výmluvu. Prostě jsou to gauneři a skutečně starosti normálních lidí jsou jim naprosto lhostejné, pouze si rozjíždějí svoje politické hrátky a opravdu jsem zvědav, skutečně jsem zvědav, jak se to dál bude vyvíjet a obávám se vlastně z toho nejhoršího, že by skutečně takovéto strany, které jsem jmenoval z toho demobloku, z té demožumpy, nakonec mohli tady sestavit vládu, bohužel. Ano, oni si počítají. Ano, ano. Tak další věc, ten pandemický zákon, zmínil si ho. Ano. V podstatě oni dali
tím, že to prohlasovali, a znova říkám, jediná SPD byla proti tomu ve všemi hlasy, všech 19 poslanců, a tu a tam nějaký poslanec KSČM hlasoval proti tomu. Někteří hlasovali pro pandemický zákon s KSČM, někteří se zdrželi. A ten dává fakticky na celý rok, protože platí rok, ano, bianko šek vládě, že si bez souhlasu sněmovny může dělat, co chce. Může dělat, co chce. Samozřejmě ne od premiéra, ale přes ministra zdravotnictví. Hm? Teď je to směšné, jak si s náma zahrávají. Ale zeptám se tě jinak. Tady někteří už tady ústavní stížnost k tomu, co udělali ty hejtmani, že to bylo neústavní, ten prodloužení do konce toho. A co říkáš na to, Tomáši, že ti samí hejtmané z těch samých stran, které byly proti tomu prodloužení toho stavu, najednou sami požádali premiéra, aby to prodloužil. Mám teďka na mysli STAN, ANO, ČSSD, ODS a Piráty. No ne, to je přesně ono k té paradoxní situaci. Vem, že tady máš takzvanou opoziční stranu, já nevím, ODS, Topku, nebo já nevím, Lidovce a další. Oni neprodlouží nouzový stav. Jejich hejtmani tak vlastně požádají premiéra, aby ten nouzový stav znova vyhlásil. A do toho tady předseda Senátu, zástupce ODS, podává ústavní stížnost za podpory dalších senátorů, protože si myslí, že to vyhlášení je protiústavní. No tak to, když řekneš takto ty tři body, no tak si řekne každý normální člověk, to je prostě Kocourkov. Bordel. To je bordel. Ano, přesně to tak. To nemůže člověk jinak nazvat, protože skutečně to, jako, to asi svět neviděl. To, co my zažíváme v České republice, ale zase se ukazuje. A já bych byl rád, aby ti lidé na to nezapomínali. Aby skutečně si toto uvědomovali. Hlavně, až budou mít možnost volit, nejenom tedy při volbách do poslanecké sněmovny, ale třeba při krajských volbách, aby si toto uvědomovali, jak se chovali jejich odpovědní zástupci při těch důležitých věcech, jak se projevovali. Protože já mám pocit, že mnozí lidé na to zapomínají a opravdu, co necháme ze sebe dělat blbce, za chvíli nám řeknou, že jeden respirátor je málo, tak si musíme dát dva na sobě, musíme nosit, já nevím, ochranný oblek, nějaký skafandr, necháme si to líbit, budeme ze sebe dělat pitomce, budeme jako poslušné ovce. Já si myslím, že už toho bylo skutečně dost. Tak a teďka další otázka. Sám si říkal, otevřeš si televizi, otevřeš si rádio, otevřeš si záchodovou mísu, všude snad tebe vyskočí covid. Ano. A přitom já jsem se dočetl, že teď každý den přistávají ty pašerácké lodě s migranty, ano. Ano. A přivážejí na ty ostrovy řecké, tam byla jmenovaná Lampedusa, 300 migrantů, 150 až 300 migrantů denně. Ale o tom se vůbec nemluví. Nikdy to jistě, protože samozřejmě je to mimo mediální pozornost. Teď se můžeme bavit o tom, nakolik je to účelové, protože v klidu nám tady, jak říkáš, přistávají další a další lodě, které vezou ty parazity, kteří nás chtějí prostě zlikvidovat a chtějí přeměnit Evropu jako starý kontinent, no tak je to logicky mimo mediální pozornost, protože to opravdu dneska nikoho nezajímá. A všimně si, že vlastně dneska, kromě toho, co říkáš, tak už dneska vlastně nikoho nezajímá ani situace ve Spojených státech. O tom, já nevím, jestli si někdy třeba teďkon zaregistroval nějaké prohlášení, výzvu, reakci nového prezidenta Bidena. Já jsem četl. Schován, nebo že už, jestli úřaduje nebo neúřaduje. Úřaduje a už jsem četl jeho výzvu a několik jsem četl jeho výzev, ale musíš si to, u nás na mainstreamu to nenajdeš. Je to, jestli už to tam vede ta Kamala, nebo já nevím, prostě. Každopádně samozřejmě ten covid všechno přehlušil. Všechno přehlušil. Všechno jinak přehlušil,
vlastně dneska ve zprávách nenajdeš prakticky nic jiného než COVID, COVID, Ano, COVID, lockdown, lockdown, lockdown. To je prostě to hlavní, co se na nás pořád valí. A já se skutečně nedivím, že po takovém psychickém teroru a po takové masáži jsou prostě hlavně starší lidé skutečně z toho zdeptaní a mají strach. Protože víš co, psychika toho staršího člověka třeba na 70, 80 let, no tak to musí být prostě ten člověk, pokud třeba někde je sám, nemá, kdo by se o něj, tak ti lidé musí logicky propadat úplně šílené depresi, čemu tady vlastně čelí. A já si myslím, že prostě to je mnohdy daleko složitější a nebezpečnější pro takovéto lidi, než ten samotný COVID. Tak dvě věci. Za prvé, pan prezident Biden, on je figurka, takže jenom plní rozkazy, jistě. Poslal už počet přesně nevím, říkalo se o 30, ale pak to bylo zpochybněné zase, bombardérů blíže do Evropy, a to jsou bombardéry, které jsou schopny nosit ty rakety s jadernou hlavicí, tak ten jsem poslal navíc, to za prvé. Za druhé vydal prohlášení, že s Ruskem se nesmí bavit jako s partnerem, ale jako s nepřítelem. Ano. To znamená, že znova to, co se snažil utlumit Donald Trump, tak znova začíná tu obamovskou agresivní politiku pan Biden. Tu demokratickou americkou, to ano. A já jsem zvědavej, kam až to povede. To je jedna věc. A teďka ještě k té druhé věci, jak jsi říkal, o těch, mám tady mail od pána, kterému je 74 let, takže je o něco starší než já, a je sám, soběstačný. A on mi tam napsal, že mu nadávají mladí lidé v tom obchoďáku, konkrétně psal o tom jednom německém velkém, že tam chodí, sice v rouškách a má tu rukavici, a že tam chodí si nakupovat to pečivo každý den. A on mi napsal, pane Kapal, umíte si představit, když člověk sedí sám v bytě zavřený 24 hodin denně ano, téměř ano. rok, teď je to na zblázení, tak já jdu mezi lidi, to jsem dostal mailem. Takže to je skutečnost, tohleto. Ano, ano. Já si myslím, že opravdu takových případů je celá řada a já si myslím, že to musí být opravdu hrozně, hrozně těžké pro takového člověka, když opravdu sedí doma sám a chce jít ven, chce se provětrat, chce si jít nakoupit, chce prostě mezi vidět, lidi, co je venku. Mezi lidi. Mezi lidi a to má sedět, prostě to je nesmysl. To, co chtějí prostě, aby byli lidé izolovaní, to je prostě nesmysl právě, že to zatěžuje ty starší ročníky. Možná, že si tím Tomáši chtějí vyřešit důchodovou reformu. No, jako samozřejmě je to smutné takové konstatování, ale opravdu to je týrání starých lidí. Přesně tohle. Tak. Nebo starších lidí, já nechci říkat staří lidé, starší ročníky. Prostě ten člověk to snáší daleko hůř, tak je to případ od případu. Někdo je aktivnější, někdo je živější, někdo ne. Věk je jenom číslo, jak se říká, ale opravdu já si myslím, že na ty starší ročníky to musí působit hrozně, hrozně děsivě. A mě to mrzí, mě to prostě trápí víc než nějaká čísla, která se na nás chrlí každý den, protože já si myslím, že opravdu k těm našim starším spoluobčanům bychom se měli chovat s úctou, s láskou a měli bychom jim zabezpečit důstojné podmínky pro život. Co říkáš tomu, že velký odpůrce lockdownu a roušek pan ex-prezident Václav Klaus, teď bylo oznámeno, že byl ve střešovické nemocnici, kde mu byl diagnostikován COVID-19 a dneska jsem četl prohlášení, že je v domácím ošetřování, že už je mu lépe a zdraví své příznivce. Takže tak,
Tomáši, otázka. Já jsem to zaregistroval také, protože včera to byla jedna z hlavních večerních zpráv, nebo kdy tady se prezentovalo, že Václav Klaus starší má covid. No, samozřejmě, prostě chytnul covid, jako mnozí jiní lidé, a samozřejmě oni tam zdůrazňovali, že nenosí roušku a že to odmítá. No, bylo by asi zajímavé porovnat, kolik lidí chytlo covid, kdo nenosil roušku a kdo nosil roušku. Jo, takže ono prostě je to složité. Já si myslím, že ta rouška ano, může v některých chvílích ochránit, ale myslím si, že to není to hlavní. Důležité je vůbec ten organismus, ta odolnost, a jak říkám, vůbec nespochybňuju tu nemoc jako takovou. Já a taky myslím, ne, vůbec ne. Říkal, je to strašlivý. Prostě, říkám, že je mi líto všech, kteří prostě mají ten těžký průběh, a rozumím tomu, že to je problematické a někdo se z toho zpamatovává třeba několik měsíců, než jde do toho normálu, takže a někdo prostě to snáší lépe a někomu stačí paralén. A víš, co mě mrzí, Vladimíre, hlavně, že tady se neustále vlastně začalo upínat jako k tomu očkování. Teď se zjišťuje, že samozřejmě některé ty vakcíny jsou účinné, ne tak, jak se předpokládalo, že to vyvolává logicky ty různé reakce u těch lidí, že mnozí lidé samozřejmě mají různé potom reakce typu zimnice, horečky, prostě, že to není vůbec nic jednoduchého. Ono se to samozřejmě tak neprezentuje, ale ty případy jsou známy. A někteří taky umřou. Ano, ano, samozřejmě. A mě mrzí, že vlastně jsou celkem léky, které jsou vyzkoušené. Tak. Na Slovensku Ivermectin, ano, který se tam používá. Proč se to nemůže používat u nás? Nebo Isoprison v Polsku, který je k dostání. Proč se tyto léky, které mají vyzkoušenou účinnost, že tlumí aspoň ty nejtěžší případy, že to tlumí prostě ty následky, které jsou těžké, že to ulehčuje velmi výrazně. Proč se toto nemůže prostě používat u nás? A například v Polsku nebo na Slovensku ano. Tak já tomu nerozumím. Tak prostě tady se opravdu z toho stal biznis, a zřejmě ten, kdo nemá cestu k vládním úředníkům, kdo nemá schválený prodej, přičemž ten lék by byl třeba účinný, když se někdo asi nedává nějaké desátky do kasičky, no tak prostě není šance tyto léky, které se osvědčily v jiných státech, prostě použít. No jistě, protože tyhle ty léky jsou starého původu, není to pro farmaceutické lobby žádný výdělek. Ano, jinak ten Ivermectin, tak jestli jsem to řekl správně, ano, tak ano, ten používají lékaři, dneska jsem to četl před vysíláním v Brně v nemocnici u svaté Anny, dávají to těm těžkým případům, covidákům, a mají, četl jsem tam, že mají s tím velmi dobré výsledky, ano, léčby, takže za krátkou dobu jsou ty lidé z toho venku. To znamená, že jestliže tady straší pan Al-Hamajda v červeném svetru, já si myslím, že on by měl mít zelený svetr a na to by měl mít půl měsíc spíš, no, tak ano, ten tady straší kamionama, vojenskýma s rakvema, a pan Fréger mrazákama plný mrtvol, a že další, že budou umírat na schodech nemocnic, tak místo, aby se schválili tyto léky, aby jsme mohli se léčit, tak se ty lidi skánějí pokoutně. Proč, a ze zahraničí. Proč třeba vláda neudělá to, že teda zaprvé, aby byl dostatek takovýchto léků, o kterých se tady bavíme, a pak, proč třeba neudělají, já nevím, pro každého člověka třeba nad 50 nebo 60 let nějaký vitamínový balíček. Proč třeba nějaké vitamíny C nebo a další prostě se nedávají lidem tak, aby mohli užívat, aby si mohli zlepšovat imunitu a být odolnější vůči tomu viru. Já si myslím, že to by bylo daleko účinnější, než prostě tady neustále hazardovat s různými lockdowny, vymýšlet blbosti, omezovat prostě styk lidí
a prostě čekat, co se stane zítra, pozítří a s čím zase my vzejdeme z dalšího jednání a řekneme lidem, že musíme zase, já nevím, omezit to, či zavřít tamto a že omezíme, že budou vycházet 10-15 kilometrů od svého bydliště. No tak to jsou prostě hovadiny. Proto říkám, vláda se měla zaměřit na tuto oblast, oblast prostě dostupnosti takovýchto léků, které se osvědčily, a pak třeba dávat i takové vitaminové balíčky. A zase ti řeknu, my jsme si ty balíčky, ty vitaminy kupovali, ono to není taky nic jiného pro důchodce. Není, samozřejmě, ale že ne. Pro co ano. Bychom neudělali pro zdraví, abychom to přežili, protože ale opravdu přesně. Já mám velký respekt vůči tomu covidu, velký respekt z osobní zkušeností. A ale Vladimíre, přesně tak, ty tady dáš ty peníze, koupíš si ty vitamíny a mnozí lidé samozřejmě si to rozmyslí, protože třeba dát, já nevím, 300 nebo 400 korun za nějaké vitamíny je pro ně velká částka. Proč místo toho prostě vláda nemůže takové vitamínové prostředky těm seniorům dávat? No to nevím, protože šetří tam, kde ne, kdyby neměla, vyhazuje a, se jinam. Ano, dávají, se, ta... dávají se anti korovinarové růze, programy. Balíčky, antiviry a já nevím, co všechno. Ale firmám, který tady nedanějí, korporacím a firmám, ano. Který danějí venku někde. Ano. Tak na to peníze jsou. Na to, aby jsme koupili za 17 miliard vyřazené americké vrtulníky, které oni vyřazují, na to peníze jsou. Prosím tebe, Tomáši, řekni mi, na co teď potřebujeme kanóny Cezar. Za kolik milionů, když nemáme armádu, de facto máme jenom expediční sbor? Vladimíre, já bych ti to řekl natvrdo a jasně, ale já nechci být do rádia takto večer vulgární. Samozřejmě, že to nepotřebujeme. Když nemáš armádu, nepotřebuješ prostě kanóny a nepotřebuješ vyřazené vrtulníky, prostě to je jasné. Takže ano, tady se za miliardy kupují prostě zbytečné techniky armádní, místo toho, aby se to investovalo třeba do zdraví lidí. Přesně to tak, prostě, protože... To jsou ty paradoxy, s kterými my se potýkáme a co kritizujeme, logicky. Protože se nejedná o lidi. Vůbec. Ano. Lidi jsou tady až na posledním místě. Ale lidi jsou na posledním místě, nejdřív se tady udělá biznis se strachem, s covidem a prostě co bude s lidma, no to je nám celkem jedno, ono to nějak dopadne, my jim nařídíme, že budou sedět doma, že budou muset poslouchat, že se budou povinně očkovat, testovat, že si nechají vypálit cejch na čelo, kdo nebude poslouchat, že jim dáme čipy pod kůži, no prostě chtějí z nás udělat opravdu otroky. A ovce. Ano. Najdou jiného soudku. Tomáši, jak to teďka je, vypadá se stranou Mariana Kotleby? Já jsem nedávno četl slovenský tisk, kde ano. Se hovořilo o tom, já vím, že jsou cinknutý ty veřejné mínění o těch preferencích, ale zatímco byl v minulosti lidová strana Mariana Kotleby, naše Slovensko, hodně vysoko, tak teďka jim spadly preference aspoň podle toho, co jsem četl, pod 5%. Co se tam děje na Slovensku? Máš pravdu, Mariane, teda Marian, v tom, máš pravdu, Vladimíre, v tom, že Marian má nyní podle posledních preferencí 3,8. Ano. V posledních týdnech a měsících došlo v lidové straně naše Slovensko k rozkolu. Ano, Mazurek. Odešli vlastně ze strany docela výrazní lidé, výrazní poslanci. Za prvé europoslanec Milan Uhrík a pak i poslanci Milan Mazurek, Ondrej Ďurica nebo Suja, Kočiš, Urban. Prostě proč? Docela opravdu výrazné tváře. Přiznám se, že neznám úplně tu příčinu, proč se tak stalo. Oni se odkazovali na to, že došlo ke změně stanov, která posiluje funkci předsedy, že i když by byl Marian vlastně odsouzen, protože my nevíme, jak se bude vyvíjet ten soud, on se stále čeká na odvolací řízení, na odvolací soud, takže nevíme, jestli ten trest bude
podle verdiktu soudu nižšího stupně, který byl tedy natvrdo, anebo to bude podmínka, já bych si tipnul, že to bude u odvolacího soudu nakonec podmíněný trest. Nicméně i tak to znamená, že by Marian Kotleba ztratil poslanecký mandát, podotýkám. Ano. A samozřejmě, takže myslím si, že to je škoda. Já právě jsem si s Marianem jenom psal, protože nebo jsme si volali a samozřejmě neprobírali jsme to až tak detailně, protože určitě to není nic příjemného se o takovýchto věcech bavit po telefonu. Nicméně já si myslím, že to je velká škoda. Ty, co odešli ze strany Mariana Kotleby, tak plánují založit nový národní subjekt. Nevím, jak se to bude jmenovat, a už vlastně takové signály vzešly, takže já se obávám nakonec, aby nedošlo k tomu, že budou tady dvě strany, z nichž každá získá třeba 3,5-4% a ve finále se tam nedostane nikdo do toho slovenského parlamentu. Což logicky nahraje pouze těm liberálům, kteří tam jsou typu Čaputové a toho blázna Matoviče, kteří samozřejmě nějakým způsobem to Slovensko chtějí zatáhnout úplně jinam. Takže uvidíme, jak se ta celá situace bude vyvíjet. Já samozřejmě Mariana podporuji, protože to byl člověk a je člověk, který vždycky nás podporoval, který vždycky dodržel slovo, jsme přátelé dlouhá léta, takže Marian Kotleba samozřejmě má moji podporu stále a vážím se jako člověka a věřím, že SNS zvládne i tuto situaci a že určitě ty další průzkumy a vůbec i ty volby samozřejmě, že budou zase o něčem jiném. Já jsem tady slyšel názor jednoho našeho komentátora, který tvrdí, že ty Sorošovci a tyhle ty liberálové v podstatě zakládají vlastenecké strany schválně, ano, ano, aby rozdrobili ty hlasy, které by bývala dostala jediná relevantní strana, která se může dostat do sněmovny tady u nás. A já se obávám, zdali tito odešlí nebo poslanci z LSNS, tak jestli to není totéž, jestli se nenechali uplatit nějakým způsobem. Pani Míra, víš co, samozřejmě těžko říct, já vím, že ty pokusy, o kterých hovoříš, o to zakládání těch jakoby vlasteneckých strán, tak ty známe nejenom u nás, ale ty známe i na Slovensku a oni se o to pokusili před posledními parlamentními volbami na Slovensku založením té vlasti toho Štefana Harabina, to je něco podobného. To jim samozřejmě tolik nevyšlo, protože ten Štefan Harabin se nedostal ani na 3% hlasů a LSNS se do parlamentu zase dostala, obhájila ty pozice, takže samozřejmě to je problém, který, jak říkáš, může být a já se obávám skutečně, aby nedošlo na konec k rozbití té národní scény na tom Slovensku v tom smyslu, že opravdu se tam nikdo nedostane a liberálové budou mít umetenou cestičku ke změně té slovenské politiky tak, jak oni potřebují. To znamená, že by se ze Slovenska stala totální gubernie, ani ne kolonie, ale gubernie, ano, k čemu směřují. Tak ono u nás tady, ty snahy jsou tady taky, protože teď máme, já nevím, 8 měsíců před volbami a už se tady objevují nové strany, vlastenecké strany, oni už tady některé existují, ty pidi strany díl, ale najednou se tady objevila vlastenecká strana Roberta Šlachty, Přísaha, ano, o kterém ano. Víme, že si jezdí pro notičky do Ameriky. Mně se na to mnozí lidé také ptali a já jsem jim řekl jednu věc. Pan Šlachta je obyčejný gauner s přišitýma ušima, který v letech 2008 až 2010 organizoval, co by šéf UOOZ, hony na vlastence, kdy lidé byli zatýkáni jenom proto, že třeba vylepovali samolepky s nápisem nacionalismus místo globalizace. Takže pan Šlachta, který se dneska prsí jako bojovník za spravedlnost a proti korupci, je opravdu ten, který se podílel na honech proti vlastencům a člověk takového typu a takového ražení
je pro mě absolutně nepřijatelný. Takže já jsem rád, že mnozí to pochopili. A určitě není samo sebou, že najednou on založil toto hnutí, že se objevily billboardy, no kdo ho asi platí, kdo mu zase dává finanční prostředky. On sice říkal, že si vzal na to půjčku, chudák, aby to mohl prezentovat. Čím ručil pro Boha? Je to nevěrohodný, nedůvěryhodný člověk, který věřím, že ve volbách neuspěje, a je to prostě snaha odlákat ty národně orientované hlasy. To též, co mě zarazilo, někdejší poslanec Volný, který byl zvolen do parlamentu jenom zásluhou SPD, protože když kandidoval za jiný subjekt do Evropského parlamentu, tak dostal 0-0 prd, tak ten na svém profilu, že se tam chce dostat samozřejmě, založil Volný blok, je vidět všude, protože se všude prezentuje. Ale co říkáš, Tomáši, na to, že on tam na svém bloku píše, aby mu lidi posílali tisícovky na volební kampaň. Já už jsem takového jednoho aktivistu zažil, který psal lidem, když by mi 1000 lidí poslalo 1000 korun, tak to bude milion, já nebudu muset pracovat a budu za vás moc na náměstích bojovat. Takže takovýhle směšný človíček to už jednou zkoušel a v podstatě pohořel. A co říkáš, že ten poslanec Volný se pokouší o něco podobného. Teď je to něco neuvěřitelného. Proč si neveme půjčku? Já bych jenom, Vladimíre, upřesnil. On nezaložil ten Volný blok, ale on vstoupil do strany paní Wolfové, která to přejmenovala na Volný blok pomlčka Česká suverenita. Takže vlastně do toho bude mít zase co povídat paní Wolfová, kterou už také známe z mnoha stran a z toho všeho. Takže samozřejmě, já chápu to, že každý chce uspět. On dokonce, pan Volný, o mně a o panu Bartošovi z Národní demokracie nedávno hovořil, tuším, na Svobodném vysílači. Na Svobodném vysílači, kde řekl, že chce oslovit i nás, jako myšleno DSS a Národní demokracii, ale Národní demokracii bez Bartoše a DSS bez Vandase. Už takovýto postup je velice zvláštní v tom smyslu, že já bych chápal, kdyby někdo se chtěl se mnou setkat, probrat se mnou nějaké věci, zdali může počítat s nějakou podporou či ne, a pak může něco prezentovat. Ale dopředu a priori takovýmto způsobem někoho vyřazovat, tak to já považuji za naprostý amatérismus. To ať se na mě nikdo nezlobí. Tak já jsem myslel, že už paní Wolfová z toho vypadla. Ne, de facto, to je strana paní Wolfové, která se přejmenovala a upravila právě na Volný blok, pomlčka Česká suverenita, a ta původní strana, ty jednotní, tak vlastně tam už, jak jsem pochopil, protože já jsem se setkal teďkon nedávno s předsedkyní jednotných, to je nějaká paní, teď bych si spletl jméno, která tady už je, vlastně jakoby je to potomek kdysi řeckých migrantů, já nevím, že je tady už druhou generaci, velice taková sympatická paní, tak vlastně ti v tom zatím ani zaangažovaní pomalu nejsou. Takže tam je to takové docela, když bych řekl, kdo se v tom neorientuje, tak nepřehledné. Takže to je dobře, že jsi to vysvětlil, protože já jsem to taky nevěděl, já se o toho pána moc nezajímám, ale vím jednu věc, tam, kde se objeví paní Wolfová, tam se to rozpadne, rozhádá, všechno, kde byla, se rozhádalo, rozpadlo. Jedině uspěla tehdy za Usocanů, byla ve sněmovně, bylo to něco hrozného. Tady vedle nás je tady takové pověřené město, menší Unhošť. Tam tu paní nemůžu ani cítit, protože tam dělala starostku svýho času. A totálně tam zabila obchodně, a to ještě bylo dávno před nějakým koronáčem, totálně těma opatřeníma, která tam udělala, zabila všechen obchod na tom pěkném náměstí v tom množství. Paní Wolfovou tam nemůžu ani cítit. Takže jestli se pan Volný dal dohromady s paní Wolfovou, tak by mu měla dát takzvaný mafiánský
polibek smrti, protože on to de facto skutečně je. Takhle, samozřejmě, je to jejich rozhodnutí, no je to jejich volba, tak a to si samozřejmě mohou takto dělat. Je otázka, nakolik to bude úspěšné nebo neúspěšné, těžko říct. Já jenom jsem popsal takový ten, když to řeknu, zvláštní postup třeba ve vztahu k nám, kdy se něco prezentuje a už se dává nějaká podmínka. Takže takto já bych rozhodně nepostupoval. Navíc já jsem přesvědčený bohužel o tom, že seberou i SPD, seberou nějaké hlasy, do sněmovny se nedostanou, o tom jsem přesvědčený. Stejně tak, jako se tam nedostane americký agent Šlachta, stejně jsem přesvědčený, že se tam nedostane další pěti strany, jako těch hospodských, to ta strana, která se teďka tam chce dostat, a další myslíš, takové... Myslíš Chcípl pes a podobně. Takové Chcípl pes, otevřete Česko a podobně, tyhle ty straničky. To se vždycky před volbama objeví spoustu straniček, pidi straniček, které si myslí, že uspějí, protože mají, já nevím, svých 200, 300, 400 příznivců na Facebooku, který tam píšou neustále, takže se zdá, že jich je tam hodně. A nakonec ve volbách vždycky neuspějou, ale jenom při minulých volbách v roce 2000, a to musím znova říct, už jsem to říkal, při minulých volbách v roce 2017 tyto takzvané vlastenecké strany, a některé z nich opravdu jsou vlastenecké, ale nemají šanci se tam dostat, tak sebrali 7% hlasů, které propadly. Takže 7% hlasů vlastenců šlo převážnou většinou Dontovou metodou Babišovi. A to též... Já bych řekl, Vladimíre, ještě jednu důležitou věc, ano? Že po rozhodnutí ústavního soudu, které bylo naprosto účelově široký, ano, tak vlastně my dneska nevíme, za jakých podmínek se vůbec bude do poslanecké sněmovny volit. Protože na jedné straně ústavní soud tedy zrušil to kvórum pro ty koalice, jak bylo 10% pro dvě strany, ano, 15%. Ano. Ale poslanecká sněmovna už dneska připravuje volební zákon, kde by stejně ty koalice musely mít 2,7%, 3,9%, 4,11%. Ano, ano. Takže oni to chtějí samozřejmě znepříjemnit těm menším subjektům, když to takto řeknu. A my ani nevíme, kolik budou volební kauce. Doposud byly 266 tisíc korun, se platilo jako vstupenka vůbec, aby člověk mohl kandidovat. Co když se poslanci dohodnou a řeknou, my si dáme třeba kauci 500 000, nebo nevíme, jestli budou zachovány ty volební obvody 14 krajů. Pravděpodobně ano. Aby byla Česká republika jako jeden volební obvod, což já si myslím, že by bylo i logické, samozřejmě jako je to třeba při volbách do Evropského parlamentu a mají to konec konců i při volbách na Slovensku, parlamentních volbách, ale obávám se, že tady zase převáží ty zájmy těch regionálních různých šéfů, přesně těch různých partají, ano, ano. Kdy každý z nich bude chtít být lídrem v tom svém kraji a podobně. Takže já si myslím, že by to daleko bylo přehlednější, kdyby Česká republika byla jedním volebním úvodem. Ale říkám, my dneska opravdu nevíme, za jakých podmínek se bude vůbec do poslanecké sněmovny v říjnu tohoto roku volit. A zdali se bude volit. A zdali se bude volit. Protože podle toho, vedle toho pandemického zákona, tam bylo ve sněmovně ještě zákon krizový a zákon o národní bezpečnosti nebo něco podobného. Tak zatímco protipandemický zákon byl odhlasován, tyhle ty dva ne, ale budou na řadu co nevidět, kde se hovoří o možnosti odkládat o půl roku jakékoliv volby. Ano. Takže doví, tak já si ty volby budou. Představit, že červená mikina by si chtěl určitě to volební období ještě prodloužit. Přesně tak. Takže Tomáši, máme 20. hodinu, my si dáme teď 4 hodinky přestávku a vážení přátelé, vy můžete psát SMSky a chtěl bych jenom tady první hodinu se nevolá. Mně se tady snažilo dovolat několik lidí hned po začátku vysílání. To nedočkaví. Takže nikdy za celých 5,5 roku nebo 6 let, co vysílali jsme ještě jinde,
tak se v první hodině do studia nevolalo. S jednou výjimkou, a to je pořad nad dopisy posluchačů, aspoň tady ze studia Beta. Takže ve 8:45 můžete volat, ale teď už můžete psát SMSky. Takže Tomáši, ve 8:45 se budu těšit opět na slyšení. Budu připraven na smrš dotazů. Tak jo. Zatím. A je po přestávce. Já volám Tomáše Vandase. Tomáši, slyšíme se? Ano, slyšíme. Ještě jednou hezký večer. Tak taky ti přeji ještě jednou hezký večer. No a teď teprve, vážení přátelé, můžete volat na telefonní číslo 731 720 756. Teď je na to ten správný čas. První hodině ne. Tak a já tedy vemu hned první SMSku, abychom se zjistili, co se tady ptali. Tak, zdravím vás oba. Pan Tomáš přesně popsal stav v České republice a je škoda, že takový člověk není ve vládě spolu s dalšími vlastenci z SPD, a proto pana Tomáše prosím, aby i jeho strana podpořila ve volbách SPD, které má šanci i sestavit vládu. Přeji hodně zdraví všem vlastencům, píše Libor z Olomouce. Tak já bych k tomu řekl, zaprvé děkuji za to hodnocení. Já bych tomu řekl, že já už jsem několikrát deklaroval, že uděláme maximum pro to, aby se netříštily hlasy ve volbách parlamentních. Já myslím, že určitě bude ještě prostor pro nějaká jednání a setkání a prostě povídání, ale to stanovisko naše je celkem v tomto směru jasné, protože si myslím, že parlamentní volby jsou natolik závažnou věcí, zvlášť v letošním roce, pokud tedy nebude snaha je odsunout, tak že opravdu není čas a není prostor pro nějaké lavírování, hrátky a kopání si na vlastních písečcích. Takže znova zopakuji, uděláme maximum pro to, aby se hlasy vlastenců pro nadcházející parlamentní volby netříštěly. Tak Tomáši, a teďka se omlouvám posluchačům, že položím otázku já ze studia. Tady jsme se dostali do paradoxní situace. Nikdo z nás nemá ve velké oblibě pana Babiše. Na druhé straně já si nedovedu představit, jaké by to tady u nás v České republice bylo, jak bychom dopadli a kam bychom směřovali, kdyby se do vlády dostali Piráti a Demožumpa. Opravdu se nedovedu představit, a co říkáš na paradox, že pro nás, pro vlastence, by bylo teď nejideálnější, kdyby se stavila vládu koalice s ANO, SPD a pokud se tam dostanou KSČM, tak za pomoci KSČM, abychom, teda oni, aby sestavili 101. Protože pokud ji nesestaví, tak Pánbu a svatý Václav ochraňují tuhle zemi. Vladimíre, samozřejmě to, co jsi říkal, tak je velké nebezpečí. Myšleno ta vláda Pirátů, STAN, TOP 09 a tak dále. Teď je potřeba udělat proto, aby ten vlastenecký tábor, když to řeknu takto, měl co největší možnost vyjednávání, protože určitě jinak můžeš vyjednávat, když máš 10 poslanců, 15, 19 nebo třeba 25. Takže samozřejmě to, co jsi nastínil, tak určitě je ta přijatelnější varianta, než ta varianta Pirátů a STAN a prostě té TOP 09. Takže může se stát, že se dostaneme do podobné situace, jaké byly třeba prezidentské volby v roce 2018, a skutečně pak je potřeba zvážit, co je tedy pro budoucnost České republiky lepší. Já bych si přál, aby tady vznikla vláda národní, vláda sociální, vláda, která se bude snažit o obnovení suverenity České republiky a která bude také ochotná a nebojácná nastartovat proces právě odchodu z Evropské unie. Ale o tom se budeme určitě bavit hlavně až po volbách. Další dotaz tady máme od posluchače Pavla. Dobrý večer. Pane Vandasi, co říkáte na to, že v současné době
je v podstatě bezvládí. Připadá vám, že vláda vládne? Nebylo by lepší, kdyby se teď ustanovila úřednická vláda? Posluchač Pavel z Jižních Čech. No, já jsem nad tím takto uvažoval také a říkal jsem si, že opravdu dneska je ta situace tak chaotická, že já osobně, když bych byl na místě premiéra Andreje Babiše, tak já bych po neprodloužení nouzového stavu podal demisi a já bych prostě nějakým způsobem se snažil o, když to řeknu, důstojné dovládnutí nebo dokončení volebního období a nechal bych třeba i prostor prezidentovi. To je můj názor, samozřejmě, prosím pěkně. Tím nechci nikoho nabádat k něčemu a podobně, ale opravdu dneska je ta situace tak chaotická, tak nepřehledná, že ve své podstatě já se jenom obávám toho, že Andrej Babiš si samozřejmě dává hřebíček do rakve, jeden za druhým, ale současně bohužel otevírá dveře do strakovky Pirátům, Stanu, TOP 09 a všem těm, kteří samozřejmě by tady chtěli udělat z České republiky místo, které bude zaplevelené migranty, které bude vypadat podobně, jako vidíme třeba ve Francii, v Německu nebo ve Švédsku. Takže bohužel ta situace k tomu takto za současné situace a vůbec těch indicí směřuje. Další dotaz opět ode mě ze studia. Já se omlouvám, ale nedá mi to. Tomáši, ty si myslíš, samozřejmě já s tebou souhlasím, že ta vláda dělá jeden větší koperec než druhý, ale zeptám se tě, myslíš si, že by ta jakákoliv vláda v situaci, v které se ocitla tato vláda, takže by mohla vládnout lépe? Já se obávám, že i kdyby tam bylo to, z čeho máme možnost vybírat se současnosti, kdyby tam byl kdokoliv, tak se obávám, že by to lepší nebylo. No, já myslím, že z toho, co je tam dneska na výběr myšleno v Poslanecké sněmovně, ano, ano, tak samozřejmě by ten výběr nebyl o moc lepší. To je jednoznačné. Tady spíš se bavím o tom třeba, co by mohlo být, kdybychom se bavili o novém složení Poslanecké sněmovny a posílili ten národní tábor a měli možnost nějakým způsobem více národně to ovlivňovat myšleno složení vlády. Samozřejmě za té situace, která tam dneska je, tak já vidím největší problém v tom, že vláda, prostě která tam dneska je, tak nedokáže srozumitelně prostě řídit veškeré ty kroky, které jsou související s tím koronavirem. Nedokáže to vysvětlit lidem, nedokáže trvat na svém, mění to ze dne na den nebo z týdne na týden. Vlastně uzavřela podle mě zbytečně spoustu provozů, živnostníků, když se zjišťuje, že třeba by šlo otevřít kadeřnictví, kde je třeba jeden zákazník, jeden kadeřník. Prostě určitě se dá jako s lidmi a vůbec s celou společností komunikovat lépe. Nedělám si iluze, že by ty politici, kteří jsou dneska v té takzvané demokratické opozici, že by se chovali nějak skvostně lépe. No oni sami ukázali, že toho nejsou schopni právě při neprodloužení toho nouzového stavu a následném schválení nouzového stavu hejtmany a zase tvorbou toho pandemického zákona. Takže já se obávám, že to by bylo dneska za té současné situace z bláta do lůže. Další dotaz. Vážený pane Vladimír, no spíš to je poznámka a můžeš to komentovat. Vážený pane Vladimíre a pane Vandasi, také sedím doma, ale už šestý rok nekoukám na televizi, ale denně poslouchám Svobodné rádio a hosty pana Vladimíra. Ti mě tak říkají zdrží při životě a můj zdravý selský rozum taky, píše paní Marie. Tak to je dobře, já jsem rád, že se i takovýmto způsobem můžeme přičinit o to, že to lidé poslouchají a že mají hned lepší náladu a vlévá jim tu energii do těch žil.
Takže samozřejmě to je i zásluha hlavně Svobodného rádia, že tak to funguje. Takže určitě je to fajn a já si myslím, že všeho s mírou, určitě i tu televizi právě, jak říkáte, že neposloucháte, tak ono opravdu dneska se to prakticky poslouchat nedá, protože to je spíš covid do televize. Takže kdo si chce zachovat zdravý selský rozum, tak asi musí takové vysílání opustit. Máme tady telefonát, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, já vás moc zdravím, pánové, děkuji za pěkný pořad. Já bych tady trošku, ani ne k věci, anebo spíš k věci, no ono to je k věci. Já bych měla velice důležité upozornění pro všechny posluchače, aby si neobjednávali roušky a respirátory z webu. Roušky.cz, ochranné roušky.cz, respirátory.cz a rouško.cz. Já, stará koza blbá, jsem bohužel zaplatila dopředu zboží, a protože už je to přes den a pořád nikde nic, takže jsem si něco o tom hledala, našla jsem na tu firmu hromadu stížností na D-testu, prostě lidi si tam stěžujou, nevrátili peníze, nic nepřišlo a tak dále. A takže mě takhle někdo pěkně napálil. Ale jako co je jako zajímavé, tady ta reklama vám vyskočí hned na seznamu, když si dáte roušky nebo respirátory, tak to tam hned vyskakuje. Jak to, že někdo prostě má neustále takovou tu danou reklamu na seznamu? A když jsem se podívala do obchodního rejstříku, tak jsem tedy našla, že jedna firmy je nějaký Alexander Tokár a Dalibor Čorňák, což už ty jména mě přijdou jako takové našich spoluobčanů v uvozovkách, u Městského soudu v Praze. Adresa tady těchto webů je vždycky Rybná 716 Praha a neustále dokola prostě jsou to další a další weby a v této době, kdy je vyhlášen nouzový stav, prostě to je hnus. Já ne, no tak 1000 korun už zřejmě váj, s tím už nic nenadělám, ale jako proč se tím někdo nezabývá? Takže to, chtěla jsem takto upozornit posluchače, aby si na to dávali pozor a hlavně, když si takový web otevřou, aby se podívali na kontakty, což já jsem teda neudělala, a v kontaktech se neobjeví nic, ani telefon, ani mail, ani, takže aby už na tohle si dávali pozor. Poradím, takže, poradím. No. Obraťte se na policii České republiky, podobných podvodných e-shopů se objevuje více. Já jsem nedávno zrovna četl žádost policie České republiky, aby se podávali podněty ke stíhání těchto zločinců, protože oni vydělávají peníze právě na tom koronaviru a v období nouzového stavu tam jsou ty sazby až trojnásobné. Ano, to si taky myslím. Takže to je jedna věc a teď ještě v rychlosti druhá věc. Co říkáte na to? Teď jedná vláda o tom prodloužení, neprodloužení a co budou zpřísňovat a na Novinkách čtu. Podle informací Novinek kabinet zvažuje, že by z dosud otevřených obchodů uzavřel ještě drogérie. Tak tohle může vymyslet už jenom tupec. Já už nemám slov, tak oni by chtěli zavřít drogérie a kde asi budeme si kupovat ty dezinfekční prostředky, no právě, ochranné pomůcky, plínky pro děti a jiné. To, no prostě, takže já vám moc děkuju, mějte si moc hezky všichni, naschledanou. Naschledanou, Tomáši, prosím. No já si myslím, že snad někdo nemůže myslet vážně, že by uzavřel drogerii. To, jako to se mi snad ani nechce věřit i přes ty všechny pitomosti, které vláda dělá, které vymýšlí, tak tohle to by byla teda ultrapitomost. Já samozřejmě spíš se obávám toho, že budou chtít samozřejmě vláda uzavřít školy jak pro první a druhé ročníky, které jsou ještě v provozu, možná školky, a uvažuje se dokonce právě o omezení pohybu do 20 kilometrů od bydliště. Takže to si myslím, že jsou návrhy, které prosakují, uvidíme tedy, s čím přijdou večer. Nicméně, jak říkám,
Co se týká drogerie, tak to si myslím, že snad proboha nemůže napadnout nikoho normálního, ale ale oni jako tam já už bych normální se nejsou. za současné situace opravdu ničemu nedivil. Já už taky ne, protože to je úplně nesmysl. Co říkáš, Tomáši, na to? Já jsem se dočetl, že zatímco u nás se zavírají malé obchody, kde to nebezpečí nákazou koronavirem je mnohem menší, protože ty obchodníci si to dokáží ohlídat, ano. Tak se zavírají a nechají se ty nadnárodní korporace, kde je ta kumulace lidí je ohromná. A co říkáš na to, že Rumuni šli přesně opačnou cestou a nechali, zavřeli ty velké podniky a nechali jenom ty malé, právě z důvodu menší možnosti nákazy. No tak já bych si to také dovedl představit, že to takto je. Samozřejmě, jak říkáš, logicky mně vychází to, že menší obchody nejsou tak rizikové, jako třeba obrovská nákupní centra, kde ta kumulace lidí je samozřejmě mnohonásobně větší, a stejně tak nechápu, proč by třeba nemohla být otevřena kadeřnictví, kde je jeden člověk, je tam kadeřnice nebo kadeřník. Prostě já si myslím, že opravdu je potřeba uvažovat normálně, používat ten zdravý selský rozum a prostě snažit se tu společnost ne zlikvidovat nesmyslnými opatřeními, ale právě ji provázet tak, abychom zvládli ty problémy a co nejméně to ohrozilo vlastně občany a co nejméně to omezovalo a likvidovalo. Je to tak. Další dotaz se SMS-kou. Dobrý večer, pánové. Pane Vandasi, co říkáte na to, že my máme takovou legislativu, která umožňuje, aby byl ministrem kdokoliv, kdo neprošel volebním kláním. Neměli by být ministři pouze z řad zvolených lidí? Ptá se posluchač Martin ze středních Čech. A tak víte co, já samozřejmě rozumím tomu, že máme na jedné straně poslaneckou sněmovnu, kde teda jsou volení zástupci a hlavní to gro té práce nebo té kontroly by měla odvádět poslanecká sněmovna. A pak rozumím tomu, že třeba někteří poslanci pak jsou nominováni do vlády na základě své odbornosti a někdy je tam třeba i člověk, který třeba poslancem není. Mně by to až tak nevadilo, pokud by ten člověk postupoval normálně, byl to odborník, který je znám nebo který je fundovaný v tom oboru, na který byl delegován a kde zastává tedy tuto významnou funkci. Takže já si myslím, že to by mi až tak nevadilo, že ten člověk třeba není v poslanecké sněmovně, tak jako mě vadí, když prostě se vymýšlejí různé funkce a v minulosti to tak bylo, že se vymýšleli nová ministerstva jenom proto, aby někdo byl ministrem, aby došlo k naplnění určitých koaličních dohod a vymýšleli se opravdu nesmyslné posty, které vlastně jenom vysávaly peníze ze státního rozpočtu. Takže pro mě je důležité, aby ten člověk byl odborník, byl to prostě člověk, který je zárukou úspěšného vedení toho rezortu. Vidíš, a jsou země, kde musí být ministři zvoleni do poslanecké sněmovny, odůvodňují to tím, že jsou to politické funkce a odborníci jsou jejich náměstci a zaměstnanci toho, kterého ministra. Ten ministr je pouze takovou hlásnou troubou politik a nemusí být odborník. Tak samozřejmě, jak říkám, je to na nastavení toho systému. Určitě si dovedu představit, že ten člověk prostě je třeba schopný manažér a má, jak říkáš, ty svoje odborné náměstky, kteří mu dodávají podklady, analýzy, vlastně ho informují, co je potřeba v tom rezortu udělat, jaký dobrý směr by byl nastaven, co je potřeba vyřešit a on to potom dává, když to řeknu, na vědomí veřejnosti a vlastně předkládá to jako ten politický činitel. Přesně tomu tak. Tomu samozřejmě taky rozumím a nemám taky proti tomu nic. Ale spíš jde o to, aby ten rezort byl skutečně řízen správně, efektivně, bez přebujelé byrokracie a aby to především ve finále znamenalo, že tam budou nápady, které budou ku prospěchu lidí a ne naopak.
To si myslím, že je to hlavní. Přitom tam ještě platí ta klauzule, že jakmile je jmenován poslanec na ministerské křeslo, ztrácí na tu dobu výkonu ministra poslanecký mandát a je tam místo něj přiřazen první náhradník. Ano. A pokud by se z toho ministerstva křesla byl odvolán, vrací se do poslanecké sněmovny a náhradník zase vypadává. Ano. Zeptám se tě, co říkáš na to, že pan primátor, ani to není poslanec, je to primátor Prahy Hřib, má 30 placených poradců. No, co k tomu dodat? To tak jedině polknout a pomyslet si něco o pitomci, který není schopen prostě sám něco rozhodnout a který prostě musí mít takto široký tým lidí, přebujelý aparát, ale zase to přesně ukazuje, že zástupce Pirátů, v tomto případě vlastně primátor Prahy, tak je vlastně v mnohem ještě horší třeba ty z těch vládních stran, takže ono to si skutečně nevyberete. To je opravdu pláta dolů, že když vidíte, jak se chovají Piráti a jak jednají a co tedy vyvádějí a co by připravovali. Takže skutečně je to spíš o tom rozhodnout se správně národně. Přesně tak, navíc Piráti, kdekoliv se ocitli v nějaké vedoucí funkci, tak začali drancovat a zaměstnávat svoje vlastní kamarádičky. A šlo to tak dalece, že se dokonce v Praze pohádali Piráti mezi sebou, protože každý tam chtěl dát svý kamarádičky, no tak se nakonec dohodli, že místo jedné té zakázky jedné firmy udělají, to rozdělej na půlku a za stejný peníze, to znamená za dvojnásobek, to dali dvěma. Jo, takže to by nás čekalo u Pirátů. Je to tak. Tomáši, mám tady další. Co říká pan předseda na akci na Václaváku? Děkuji. Vladimír Jirásek, Pardubice. Váš člen. Nevím, jestli je myšleno ta akce na Václaváku, která probíhá pod názvem Generální stávka, nebo nějaká jiná. Já teď nedokážu říct, protože těch akcí je tam samozřejmě skoro každý den něco, nebo obden. Takže teď si nevybavuji. No já, co jsem viděl, tak byla o víkendu tam nějaká akce. O víkendu byla akce a teď tam snad probíhá už druhý den, nazvali to Generální stávka. Je tam pár lidí, kteří tam jsou a samozřejmě jsou tam pod dozorem policie a pod velkou kontrolou. Takže já chápu naštvanost lidí a chápu to, že ty akce se pořádají, protože skutečně už je to neúnosné a je potřeba dát nesouhlas s tím, co se děje a je potřeba tlačit na to, abychom se vraceli k normálu a ne abychom byli stále více svazovány různými nařízeními a různými okovy, které nás mají udržet doma. Já jsem zvědav skutečně s tím, co přijde vláda dnes večera a obávám se, že opravdu ty nápady omezení 20 km od bydliště a podobně tak skutečně může nastat. A zase to jsou další a další nesmysly. Já třeba většinou přebývám v Praze a trvalý pobyt mám v Ústí, tak jako to jsou přesně ty nesmyslné věci, jo, kdybych teda měl být uvázan v Ústí a do práce a budu jezdit, jako nemůžu jezdit, nebo jo, to jsou prostě nesmysly, že, co si budeme povídat. Oni tím chtějí pravděpodobně zabránit, aby lidi nejezdili na hory. Ale zároveň, aby nejezdili na hory, aby seděli doma, aby nejezdili na chalupy. A to je nesmysl. A prostě, jako víš co, Vladimíre, co je dneska bezpečnějšího, než jet na svoji vlastní chalupu, na čerstvém vzduchu, prostě být prostě na venkově, tak jako to je nesmysl. Prostě upřímně, já si na svůj majetek, na svoji chalupu nebo na svoji chatu prostě budu jezdit, kdy já uznám za vhodné. Já si toto a doufám, že mnozí další prostě nenechají diktovat a nenechají si vnutit to, že mohou někam jet sami prostě tam, kde mají kořeny. Navíc většinou to je tak teďka, že si tam ti lidé přijedou, třeba ty Pražáci, přivezou si zásoby na ty 3 dny. Ano, nikam nechodí, jsou tam na ty svým pozemku. Mnohdy, jsou na zahradě třeba. Na zahradě. Prostě,
jsou na svém, jsou na čerstvém vzduchu. Tak, já to taky nechápu. Ne, naprosto to nechápu. Já se taky domnívám, že tímto se ten koronavir neporazí. Ne, určitě ne. Tak další dotaz tady máme. Dobrý večer, Tomáši. Co říkáte na prodej památné hory Říp, kterou teď nabízí hraběnka von Lobkowitz, trvale žijící v USA, píše Marek od Pardubic. Tak on to nebyl prodej, já jsem si to zjišťoval. Ano. On to bylo restituce a byl to náhradní pozemek a na náhradním pozemku jako jinak nevyužitelný pro stát se bohužel nacházela památná a pro Čechy posvátná hora Říp. A tak se to té rodině Robkovicové, právě té Margaret, která žije trvale v USA, tak se jim to dalo jako náhradní pozemek. Ona požádala příslušný kraj, zda by ten Říp s tím pozemkem nechtěl, a protože to dostala jako náhradní zadarmo, tak oni řekli, že ano, za symbolickou 1 korunu, paní Margaret Lobkowiczová za to chce 23 milionů korun. Bylo to v tichosti, v naprosto tichosti utajeně předáno jako náhradní pozemek. To je neuvěřitelný. V roce 2009. Neuvěřitelný. Co na to říkáš? Já jsem to nevěděl. Jako Vladimíre, co na to můžu říct? To je strašný. To je neuvěřitelný. Prostě to je neuvěřitelný a skutečně, kdo o tom rozhodl, ten odpovědný člověk, úředník nebo kdokoliv jiný, ministr nebo já nevím kdo, no tak by měl být hnát k odpovědnosti jednoznačně. No právě, já to naprosto, kdyby to byl nějaký bezejmenný, nevýznamný kopec, ale horu Říp. To prostě, to je, to snad, ale zase, Česká republika, Kocourkov, prostě my skutečně, my jsme schopni si prodat cokoliv, my jsme schopni si prodat svatého Václava, já nevím, jenom prostě, abychom něco měli, nějakou korunu, my jsme schopni rozprodat svoje zásoby, přírodní bohatství, tak jako se drancovalo po roce 89, vždyť co nám zůstalo po roce 89? My jsme se těch důležitých podniků, strategických podniků, prostě které dneska mohly být oporou třeba té ekonomiky v těžkých chvílích, tak my jsme se toho zbavili. Prostě to je neuvěřitelné. Prostě my jsme prodali všechno, co jsme mohli. Prostě a ještě prodáváme symbolická prostě místa, která jsou spjatý s naší historií, s našimi tradicemi. Já nevím, no prostě Česká republika. Tomáši, všeobecně, jak ty se stavíš k těm restitucím? Já jsem tady už prohlásil a docela se do mě někteří pustili, že já jsem od samého začátku byl proti restitucím, protože jsem tvrdil jednu věc. Za tu dobu, co to nepatřilo těm původním majitelům, co jim to bylo sebráno, znárodněno, tak se vůbec nepočítalo, že v průměru, a to vychází ze západních zemí, kde socialismus nebyl, v průměru každá firma, teda 25% firem zaniká do 2-3 let, je to přirozený výběr a zase vznikají nový. Tady se vůbec nebralo v potaz, že to byly třeba fabriky, které vyráběly neprodejné zboží, a ta fabrika se tady od toho 48. roku etablovala do vysoce výnosné výroby a přesto se to tomu restituentovi z třetího kolena vrátilo. No a to, co ten udělal? Rozprodal stroje, rozprodal výrobky, co tam ještě byly hotové, propustil lidi a fabriku rozprodal na pozemky. Kolik takových fabrik skončilo? Po roce 1989 rozdělil ten ekonomický sektor, který zahrnoval tedy ty různé fabriky a třeba domovy důchodců, že jo, nebo nemovitosti, kde byly nemocnice, domovy pro seniory, prostě opravdu sociální zařízení. A pak bych rozdělil sektor, kdy třeba někomu skutečně byl zabaven dům, prostě vilka nebo něco takového a
určitě bych postupoval tak, ale že by se mělo zhodnotit zaprvé cena, která byla stanovená, vyplatit náhrady prostě těm, kterým to bylo sebráno, ale určitě ne, že prostě se bude vracet třeba, jak říkáš, továrna, která de facto skončila, takže se prostě rozebrala, zrujnovala, rozkradla a vlastně lidé přišli o práci a ten třeba region a kraj pak už neměl náhradu a nemohl vlastně tam vybudovat nic jiného. Takže určitě šlo postupovat jinak a stejně tak bych postupoval i jinak, co se případně týká samozřejmě církevních restitucí, které byly podle mého názoru prosazeny naprosto skandálně za pomocí pana Kalouska a dalších a to si myslím, že byla daleko větší sekera do státního rozpočtu a je daleko větší sekera do státního rozpočtu než cokoliv jiného za poslední leta. Ano, to bylo vyloženě zločin proti republice. Je to tak. Když už bychom šli ke kořenům, tak samozřejmě církev všechno i to vybudoval někdo jiný. Jdeme dál, abychom pokročili. Zdravím do studia. Pane Vandasi, co říkáte tomu, že vláda neustále oddaluje návrat dětí do škol, a chce jej podmínit povinným testováním a rouškováním. Nebude to opět protiústavní? A druhý dotaz, co říkáte na pandemický zákon, který teď právě projednávají v Senátu? Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání. Hana z Jižních Čech. Paní Hano, o pandemickém zákonu jsme hovořili v první hodině, tak nemá smysl, abychom to opakovali. Pandemický zákon je prostě převlečený nouzový stav, jednoznačně. To už jsme říkali. A co se týká to oddalování návratu do škol nebo podmíněno samozřejmě testováním a rouškami a podobně. No, samozřejmě, že v dané chvíli je to protiústavní nebo nemá to oporu v zákoně, proto oni potřebují připravit veškeré ty mantinely tak, aby se o to mohli i zákonně opřít. A podle mého názoru k tomu slouží všechny ty zákony, jako pandemický zákon, krizový stav a další zákony, které budou právě aplikovány tak, aby ty děti mohly být testovány, aby pak mohly být případně očkovány, prostě pod totální kontrolou. Tak. Ale co je hlavní a co je úplně nenahraditelná ztráta, no tak to je to, že nám prostě opravdu mizí ta vzdělanost před očima a že nám tady vyrůstají další a další generace nebo budou vyrůstat. Jejich znalosti a jejich vědomosti budou proti minulým generacím naprosto nízké a tristní. Co říkáš ale na to, že když některé ty rodiče nesouhlasí s tím povinným testováním, a teďka nebudeme hovořit o tom, jestli to má být každý den, nebo v obden, nebo jak jsou tam jsou různé návrhy, nebudeme hovořit o tom, že vyvinuli nový způsob testu na kraji nosu a nikoliv až do toho nosohrtanu, tak když to někteří rodiče nebudou chtít dovolit, tak nebudou děti připuštěny ke školní docházce. A Tomáš, já se tě ptám, ale u nás je podle ústavy školní docházka povinná a zaručená. Ano, to je ten rozpor, který samozřejmě, jak říkáš, na jedné straně je tady školní docházka povinná a zaručená ústavou a na straně druhé prostě není možné v dané chvíli vymáhat prostě od dětí to povinné testování, protože to je v rozporu prostě zákona, v rozporu něco, co vůbec být nemá. Takže já si myslím, že oni teďkon docela tápou a vůbec neví, jak to pojmou. Stejně tak tápou a byli zaskočeni třeba včerejším tím rozhodnutím toho soudu, který nařídil zrušení distanční výuky v tom pražském gymnáziu a obnovení normální výuky. To si myslím, že také je velice zaskočilo. Kdy vlastně soud rozhodl na základě stížnosti jednoho studenta. Takže já myslím, že právě takových protiústavních kroků a nařízení je celá řada. A ty soudy se s tím teď popasují a vláda
prostě musí vymýšlet ty kličky, tak aby to napasovalo do té zákonnosti. Já osobně bych byl také zneklidněn jako rodič, kdybych měl posílat dítě do školy a to být pořádně testováno a pořád pod kontrolou. Nevím, já prostě bych s tím také asi nesouhlasil. Tak já, mně se to taky nelíbí, tohleto testování, protože já to považuji, že to je na nic. Určitě. Stalo se, a to zase mám od jednoho našeho posluchače, nechal se, protože potřeboval jet do zahraničí, kde vyžadovali nový test, nesměl být starší, snad já nevím, teďka nevím, jestli v den nebo dva, to bych kecal. Takže šel a bylo to v době, kdy se na to čekali fronty. On tam šel a nechal se testovat a test mu vyšel negativní. Jel do toho zahraničí, tam ho ale odchytli a testovali ho tam, se musel nechat testovat. Ano. Protože tam byl delší dobu na služební cestě a najednou byl pozitivní. Takže tam musel si platit v hotelu 14 dnů karantény. Covid u něj nepropukl. Přijel domů, jako že má teda pozitivní test, chtěl se nechat testovat a zase to bylo negativní. Tak to mě vysvětli, jak je tohle možné. No, protože ty testy... Otázka je samozřejmě vůbec spolehlivosti těch testů. Tak, ano. Taky další věc. Přesně tak, o tom mluvím. No. Prostě jako, určitě to není samo sebou. To, co slyším, a proto já říkám, že je velice podezřelé to, že prostě se tady chrlí čísla a že vlastně drtivá většina těch lidí nemá žádné příznaky, pak jsou v karanténě. Do toho ti vlastně vláda nejdřív tvrdila, že v karanténě musí být i očkovaní původně. Ano. Teď to zase upravili, že teda očkovaní by snad v karanténě být nemuseli. Vlastně nikdo neví vůbec, jakou účinnost mají ty vakcíny, protože říkají na jedné straně mnozí odborníci, že vlastně ty jsi sice očkován, ale současně můžeš být přenašečem toho viru zase dál. No tak jako víš co, tady je spoustu stanovisek, nařízení, názorů proti sobě. A jak se v tom má orientovat ten běžný člověk, ten běžný občan? Přesně tak, když si vím, že ti pan ministr zdravotnictví řekne, že i při očkování proti covidu, tím Pfizerem, ano, není vyloučeno, že ten covid dostaneš, ale jistě, nebudeš ho mít tak těžkej. No do pěru na práce, já když jsem byl jako kluk očkovaný proti tuberkulóze, tak se mi nedostal, nebo proti černému kašli. Pak samozřejmě si řekneš, pokud si to takhle shrneš a uděláš si z toho takové, z těch střípků tu mozaiku, tak si řekneš, no proč já bych se teda vlastně měl nechat očkovat a riskovat to, co vypukne u mě v těle, to, co tam se bude odehrávat za procesy, když do mě napíchnou nějaký nevyzkoušený chemický cyanide a proč bych teda to měl toto riskovat, když vlastně na jedné straně oni mi tady řeknou, že sice mě očkují, ale vlastně stejně se neví, jestli budu chráněn a jestli nebudu přenášet dál, jestli nebudu muset být v karanténě, no tak v tom případě je to prostě zbytečné. Tak vemu telefonát teďka. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženého hosta, pana Vandase. Dobrý večer. Dobrý večer. Je to neskutečný bordel v tom, co se tady děje. V první řadě teda chci poděkovat za pořad. Uteklo to zase jako voda, ty dvě hodinky. A opravdu neskutečný bordel. A já to vidím tak, že ten národ jako celkově po těch 30 letech toho mainstreamu, ono se to teda lámalo v roce 2000, ale od toho roku 2000 bych nevěřil, jak se dokáže ten za 15 vlastně let, nebo pomalu 20 let, ten národ zdebilizovat. Je to neskutečný a opravdu se někdy i stydím za ty výroky těch mladých lidí na těch sociálních sítích, protože co to je dneska za dobu, to je neuvěřitelný. Máte pravdu, Pepo. Je to neuvěřitelný, ano. Opravdu. A děkuju a zdravím posluchače Svobodného rádia. Nebudu zdržovat. Mějte se moc hezky a hlavně pevné nervy a silné, pevné zdraví. Taky, naschle. Mějte se, hezký večer. Tak já půjdu na další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové. Uvažuje se o zavření školek.
zase ubydou sestřičky a doktorky. A zdravotnictví skolabuje úplně. Zdraví Magda z Prahy. Paní Magdo, máte naprostou pravdu. Já jsem dneska četl článek z Brna, kde zavírají nějakou školku kvůli tomu jihoafrickému covidu. A zrovna v té školce byly děti asi tří sestřiček a jedné lékařky. Samozřejmě, když se ta školka zavře, tak tyto čtyři zdravotníci budou chybět v nemocnicích. Tomáši, co ty na to? No, k tomu se nedá nic říct, než že to je pravda. Prostě pokud někdo takovýmto způsobem uvažuje, že uzavře školky, no tak přesně se to projeví, tak jak říká posluchačka. Takže já si myslím, že to je prostě další a další nesmysl. A ty jsi zmínil tu mutaci. Nejdřív je tady teďkon britská, už se říká, že se tady objevila jeho africká, já čekám, že se objeví ještě nějaká srilánská. Ne, už se tady objevuje brazilská taky, brazilská. Já nevím, jaká československá třeba bude nějaká mutace, já nevím. Prostě zase jsme u toho, že se pořád jako utahují šrouby a pořád se straší a říká se, tahle ta mutace je ještě horší, než byla tam ta. Přijde tam ta mutace, ta bude ještě horší, než byly tam ty dvě. Teď bude další mutace, která bude úplně nejhorší ze všech. No prostě opravdu, ať se na mě nikdo nezlobí, já nespochybnuju, znova opakuju tu nemoc, ale prostě to, co předvádí vláda, odpovědní úředníci, ministři, to je plejáda a hitparáda strašení a psychologického nátlaku. Tady píše Leoš Budský, že se zapomněl zmínit o Jiřím Krampolovi, který skončil ve vážném stavu v nemocnici po druhé vakcinaci Pfizerem. Takže ano, pane Budský, máte pravdu. Je to tak. Mezi náma, já už jsem to tady říkal v pořadu v pondělí, kdy americká společnost nějaká zjistila, že po očkování Pfizerem zemřelo už hned ze začátku v té první vlně očkování 511 lidí. A to je informace, že 6. února, to znamená, že to je dost 14 dní staré, že jo? Takže, co říkáš ale na jinou věc, Tomáši? Proč Česká republika, na rozdíl třeba od Maďarska, tak tvrdošíně odmítá ruskou vakcínu Sputnik V, která podle odborníků je nejúčinnější? Tak Vladimíre, asi není samo sebou, že o tu ruskou vakcínu mají zájem i Němci. Ano. A to si myslím, že vypovídá o ledačem. Takže samozřejmě pochybuji, že by ta ruská vakcína byla horší než je ta americká. Spíše naopak, jenže samozřejmě zase v tom hrají vazby ekonomické, prostě činitelé, propojení, nařízení Evropské unie. A je zajímavé, že Maďaři jako členská země Evropské unie si prostě prosadí svou a jdou si svojí cestou a prostě si tu ruskou vakcínu koupí, objednají a my jako Česká republika, taky člen Evropské unie, prostě jsme jako ovce, tupounci a necháme si všechno líbit a držíme se přesně toho, co nám Evropská unie povolí. Tak když to můžou udělat Maďaři, tak proč to nemůžeme udělat my? Protože... Ale to je zase rozdíl právě v tom vládnutí, v těch osobnostech, protože Viktor Orbán je prostě člověk, který si nenechá do toho mluvit, jde si svojí cestou a prosazuje prostě pro Maďarsko to nejlepší. No a Andrej Babiš, ten je samozřejmě závislý na Evropské unii, jeho firmy na dotacích od Evropské unie, jsou tam ekonomické vazby, takže samozřejmě jeho vláda nepůjde do přímého střetu s Evropskou komisí. Je to tak, naprostý souhlas. Poslední otázku na tebe, protože se nám pořád chvíli ke konci. Tomáši, je to otázka ode mě, není to od posluchače. Tomáši,
jak ty se díváš na způsob boje proti koronaviru. My už se o tom bavili, ale já mám na mysli něco jiného. Neměla by spíš jít, jako je to logické, naše vláda tak, že by zabezpečovala léky, to znamená zahltit lékárny těmi léky, které fungují prokazatelně, a potom teprve tu preventivní vakcinaci. A oni jdou obráceně. Nezdá se ti to postavený na hlavu? Souhlasím, protože jak jsme se bavili už v té první části, měly by být prostě k dispozici léky, které se už osvědčily, to znamená, nejsou to žádné náhodné, narychlo vyvinuté léky, ale prostě už prokázaly svoji účinnost, třeba v boji s těmi těžkými případy. Takže to by mělo být určitě prioritou vlády, aby takové léky byly dostupné, jako je to třeba v jiných zemích. A samozřejmě, když by měl někdo zájem se nechat očkovat, ale podotýkám dobrovolně. Ano, bez sankcí. Tak jako se dobrovolně nechávají lidé očkovat proti chřipce. Já jsem se tady nikdy očkovat nenechal proti chřipce. Takže samozřejmě na té bázi dobrovolnosti by mělo být k dispozici, pokud ten člověk chce se nechat očkovat ruskou vakcínou, americkou, AstraZeneca nebo tím Pfizerem nebo Modernou, ať si prostě vybere, prostě, ale určitě by to mělo být na bázi dobrovolnosti, nikoliv povinnosti, vynucování si to jako vstupenku do zaměstnání nebo k opuštění bydliště nebo návštěvu, já nevím, kulturního či sportovního klání. Takže určitě by vláda měla takovýmto způsobem postupovat. Ale to, co vidíme dnes a to, co sledujeme prakticky v přímém přenosu, tak to je pouze chaos, rozvrat, nesmyslnost a omezování osobních svobod, bohužel čím dál častěji. Poslední otázka. Neobáváš se díky existenci, teďka to projednává Senát, pandemického zákona, že přijde 3., 4., 18., 195. vlna toho koronáče a že v podstatě nás na dlouhou dobu budou chtít zavřít totálně doma? Já se toho totiž obávám. Toho se právě obávám, protože jak už jsem se dneska dočetl, tak už jsme na začátku čtvrté vlny. Ano. Přiznám se, že jsem nějak propásl tu třetí, nevím, jak si to mám ohraničit. Nyní je vlastně čtvrtá, čekají nás určitě pátá, šestá, desátá, dvacátá. A skutečně já se jenom opravdu se obávám toho, že to je snaha vlastně o nastolení nových poměrů, o nastolení totální kontroly člověka, jeho ovládnutí, vlastně zbavení těch základních práv, jako cestování, prostě užívat si prostě volného času podle svého rozhodování, podle svých potřeb a skutečně všechno k tomu směřuje. A pokud to chceme změnit a pokud to chceme napravit a vrátit se aspoň vlastně, než to vypuklo do toho stavu, tak si myslím, že bychom měli volit politiky, kteří jsou zárukou, že se může něco změnit k lepšímu, nikoli k horšímu. Bohužel my jako národ, jako Češi, si často volíme politiky, kteří jsou právě zárukou změny k horšímu. Ano. A to se dělo tady většinou po roce 89, takže když jsme si opakovaně volili stále ty stejné prověřené bandy, které to tady devastovaly a kradly. Apeluji proto na všechny, aby si toto uvědomili, aby především využili tu svoji možnost ovlivnit něco, když už ta možnost je, ještě než nám to seberou, a skutečně se pokusili tu společnost vrátit do normálu a vzít si zpět ty svobody, které nám pomalu mizí. Tak nádherná závěrečná slova. Děkuji. Tomáši, díky, že jsi si na nás udělal čas. Bylo to zase velmi příjemné povídání a jak říkal náš kamarád Pepa ze severu, opět to utekly ty dvě hodinky jako voda. Takže já ti přeju hlavně hodně zdraví, ať se ti vyhýbá koronáč, covid. Já také tobě, Vladimíre, i všem posluchačům hlavně to zdravíčko, opatrujte se a určitě se budu těšit, že se
zase brzy uslyšíme. Uslyšíme, v březnu se zase určitě uslyšíme. Takže Tomáši, to je všechno a přeju ti dobrou noc. Dobrou noc, hezký zbytek večera. Tak vážení přátelé, to bylo povídání s Tomášem Vandasem, předsedou dělnické sosti. My si teď pustíme písničku a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a jenom upozorňuji, že zítra od 19 hodin budeme mít pořad s panem doktorem Davidem, naším europoslancem a já bych řekl, zdaleka nejlepším europoslancem České republiky od samého našeho vstupu do Evropské unie, tedy od roku 2004. A s těmito slovy se s vámi ze studia Beta také loučím a přeji dobrou noc.